Do exilu mě přivedla moje touha hrát divadlo a taky myslím si, že moje urputnost, dost taková jako otravnost, já umím být dost otravná, když něco chci. A vlastně začínala jsem na baru, kde po roce jsem dostala příležitost zahrát si a od té doby vlastně se tak nějak jako podílím aktivně na té tvorbě.